Co Julián myslíš, Natálko? je strašně parádní chlap. Ale myslím si, že je moc... Já bych chvíli pohlídat rohlíka. Je hrozně vtipný a je to hrozný blázen. Je blázen. A mluví se stromama. Julo si našel nového kamaráda. Exil. Dívej. Ty ano, Julo, ty ano. Strážnice je jediné místo, kde se Julián mohl naučit plavat. Dík. Kde si mohl nechat udělat tetování. Pánk. A kde se mohl nechat vykuchat. Ty vole, tetování viděl? Ani k jednomu se nedostal. No to je dobře. Takže je to co? Je to sráč. Ale z tohohle by bylo úplný film. Just close my eyes. Ani, dívej, já tě rozpínkám jak gumíčka. Nobody knows. Bych úplně kož za 3 body. Ale to by bylo úplně super. Pak bych tě zase chytl, jak bys to odpadavala. A znova bych tě rozpínkal, hodil bych tě znova a další 3 body a pořád tak prostě že hej, ty frajere v tom červené bundě, jestli toho nenecháš, tak dostaneš takovou nakládačku, jako v životě neviděl. On přes celý Tesco. Sorry, pičo! Hej, to bylo hrubé jak prase, my jsme byli s Markem v jednotě. Dobře. A se budeme ukousl kus roží. To točíš, nebo co děláš? To není jenom tak, to chce trénink. To chce trénink, to není jenom tak. Proč to tak svítí? Pište mi někdo slunečník. Hele, já mám zase jiné hodnoty. Já se musím věnovat. Sebak. Hej, počkej, jde moc být. Natálka spí? Jo, ona bude spát až do zítřka. Já budu budit. A já jdu asi spát. Nevím, jak přišlo. Kluci, ne, kluci, prosím, ne. Já nechci do vody, kluci, ne, nechte to, prosím. 220. No ale ten musí být. 230, 250, 260, Wunden, 240, Exil. To bylo Exil. Prostě víš to, jo, to je ono. A už se s ním vyspat. A budu mokrý.